Vážení cestující, omlouváme se za spoždění vlaku. Mezistátní vlak Eurocity číslo 270 a Bala ze směru Beograd, pravidelný příjezd 19 hodin 0 minut, který dál pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Kolín a Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 80 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčina zpoždění vlaku vznikla mimo území České republiky. Cestujícím se omlouváme. Train delay announcement. The Eurocity train 270 Havala from Beograd scheduled departure at 7:06 p.m. going on to Brno hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Kolín and Praha hlavní nádraží is about 80 minutes late on arrival. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.